Já, hej jo, lidi, jsem zase tady, jsem tady aranžér, má, jdu tady opět s Mukaj zase hrát hru Leap of Faith, já jsem aranžér, takže jdeme na věc, tady aranžér, já jsem tady, tady, tak jdem zase něco udělat, něco málo, ale už jdem tady vyřešit něco, takže v minulém díle jste tady viděli, jak se Mukaj vylepšil tady, takže jsem dokončil charakter celý tady. Oh yeah, já tam tady rozehrá. No a Mukaj, získá tady úžasnou vlastnost. A to tu, že když je zraněná, tak to její... No, ta nezranitelnost její vydrží tady opravdu hodně dlouhou dobu. A... To samozřejmě, to jsem velice rád tady, že se mi takto to hraní velice zjednoduší. A jdeme tedy zase dále řešit asi všechno možné ohledně nějakých těch nepřátel tady. Jdeme za Guardianem, zajista, půjdeme za Guardianem tedy tak nějak. Oni ty nepřátelé právě, ono to je potřeba vědět, jo, že ježišmarja, oni si to vyměřují, i když jako... vypočtávají si, kam budou střílet, i když to jako není nějak vidět, jo, takže to může být tak trošku... To může být tak trošku zavadící. No jako... Ti, kteří si tu cestu naznačují, tak to vím, že tam střílejí, ale... Oni... Takhle... Počítají s tím, kam půjde Mukaj i ti... Kteří se nezobrazují, takže já o tom nevím, jakoby. To může být tedy těžší... To může být tedy těžší trošku... Tiší, a jdeme říčka, lékarničky nějaké, krása, lékarnice, skvělý lékarničky, teda fajn, a co, tak to jdem tady dát mystery, ještě nějaká lékarnička bude, vidíme, zdržnu, aby tam byl nějaký glyf zase, ten už tady dlouho nebyl glyf tady v druhé na mystery kartě, třeba kdyby nějaký byl, tak kdyby to byla spíš lékarnička, tak to bylo lepší. A to je lékarnička, doplníme zdraví ještě Mukaj. Ještě doplníme zdraví. A tady bylo co tady doletět, no, tak dobrý, tak tady tak. No, odpletíme. A... Jo, a to, tak jdem tady udělat tady s tím upgradem, nebo s čím. S čím bych tady konco dělal? Uvidíme, upgraden. Upgraden tady bude teďkon. Ani žádný raiden, ale upgraden. Tak, mobility skills, třeba mobility skills, možná budu šetřit trošku investice, a jdeme tady tykon za Guardianem, tady za Guardianem, takže jdeme na to. Yeah. Tak fajn, takže Guardian tady, jdeme na Guardiana. Guardian. Je jenom nějaké lepky, teda kostry, tak, to říčím, ne. Fajn, ale tady ještě ne. Se síla šneky jde. Aha, tady dělá pár další lep kostry. A tady tenhle ten... Jo, to bude ještě. Tak, jdeme tady zničit příšeru. Krása. Ještě poslední. Jak to bylo stráva. Krásně. Tak, je dobrý. Takže padá, tady se dala na věc. Je. Yeah. Takže jdem. Red Guardian. Yeah, jo. Ničím. Mukaj nepřátelé, teda. Oh, yeah. Ne pak, ještě tady, a jdeme dále. Oh no. Jsem se objevil, kostlivec. Je, on to stříl, ještě přesto. Že on se říká přesto, jako nějak, no, aha. Už jde, dezrozuje, co? Už má, musí si nějak moc, a naštěstí vydrží jeden úder, teda, aspoň to. Já tady zůstaji, tak, jdeme ty koníči bose, oje. Tak, jsme se sám naspátek, aspoň.
Aha, a zase, tak, zůstaň si tam, tak, zůstaň tam. Oh, tu budem tak tak teď teda. Tak ještě doničíme. Pojď se, pojď, pojď, come on, yeah, hello! Nej, znamená, ať tam jde, se muka zničí štít. A to ještě dobrý, to ještě dobrý. Pojď se, ne, doničím už. Tak ještě, jasně, krásná, vše zničený, hurá. Dobrý, půl hod, budeme, tady se budeme zraní. A jdem. Je, já jsem pořizoval nějak. Já jsem s dýkon koukal, jsem pořizoval nějak ten fuel. To jsem nevěděl. No, fink to lůzáme, že nebudu nic ztrácet. Ne. Aspoň to, ne, tak jdem, já. Přávím, co znamená. Tak, červené karty. Tak. Už se bude moc přesunout do těch šedivých teda, do šedivých karet. Postupně už to začnu arvat na ty šedivé karty, tedy už to začnu tak nějak pomalu trošku štelovat, že ty šedivé karty už nás budou čekat, hodně krát se tam asi už budeme muset vydat pomalu. Jako tady ty červený, tak se budu vydávat do šedivých už. A musím mít tedy tak už nějak se to řešit a no a to jsem tady to zdraví ani nechtěl nějak ztrácet, jo, a on si maguje to mají udělaný teda, takže on jako umře a zanechá po sobě nějak ty střepiny teda, no, takže žádného přítele tady, je to něco udělaný headshearing kill, se ti maguje, ti dokáží pěkně zatopit, to si teďkon zranil zase mukají tedy, ale už se budu soustředit na to ničení tady jako těch červený gardenu tedy, na červené gardeny si už budu soustředit pomalu. A zase budu zanechal střepiny. No nic, tak půjdeme teď dál ještě. Žádné to nebylo a jdeme teď tady vyřešit, tady je zlatá karta. Jo, už tam můžu odhalit teď gardena, ale jdeme tady se vydat nějakou tou cestou tady, takže půjdeme na věc, půjdeme na věc. Oh yeah. To se tam neměl letat, no dobrý, tak jdeme ještě ničit. Krása. Tak. To jsme pokladnice. Plamené. To funguje jako zbraň. Funguje jako zbraň, oh je, on tady z nás zničil. Ok, nějaký nepřítel. Chápu, fajn, takže půjdeme dále na věc. This character is complete, no, tak to mi tady bude ten titulek svítit do nekonečna zase, jasně. Bude svítit do nekonečna. No tak nic, no, tak jdeme dál. Jdeme dál. No a už to začnu soustředit na ty gardeny tady. Červené, asi. Asi ano, tady. Určitě nepřátel, ukáž. A tak tady to zničím a ještě krása, dobrý. Skvělčím, už chceš nějaké vděčnosti a spolu, tak nic, tak. Tady to jsou modré karty, ano, jsou vůbec jednoduché, ty stane zvládnu tady, já vím, jako. Já se rád dostanu za ty nepřátelé tady jako na ten štít, a co chtěl udělat, takže muka nějak nezasáhnou, no, nic. Štít. Třeba si štít muka je tady, ale. Tak to. Tak. To třeba. Či tady teď nebudu nic porizovat asi. No. Nic. Mystery card. Tak aspoň jsem získal kartu. Kompas, tak ho použijem hnedka. A kompasem odhalí tedy mu kají všechny speciální karty a tady Guardian, takže jdeme za Guardianem. Takže to bude. Oh yeah. Tak ničíme. Tak poslední policeman, nebo ničíme, tak
Cista. Ještě. Jo, skruk, jsem to nesnášel. On se na chvilku znevítelní právě, že jako dělá, že je nevítelný. Tak. A dneska jsme zdraví. Zasa. Tak dobrý, tak ještě kombátka teda, že něco dělat, ne? Jdeme dole. Jo, jsem zastavil oko. Oko jsem zastavil. Pohodě. Chtěl by to kafe asi. To nějak to vylepšení opět. Information, quick temper. Je, tak to je. Já vezmu tady to aspoň, já nevím co to je. Jdeme shop. Už se podívám, co bude tady. Shop. Energy, co? Třeba bych mohl koupit upgradeka, co je, tak když se nemůžu kupovat, uvidíme, jak to vypadá tady. Chci tady s tím Guardianem, takže to vyřeším tady. Tak, No. Tak, jdeme. Já to vás na pecka do štítůka, Hej, to si přeskočí vždycky, jo, to si přeskočí, ale čekám, co tam čeká. Myslím si vyřešil ještě nějaké věci, jaký chci si vyřešit, to je úplně hromady. Hromady věcí, ano. Tak ještě ne, hezky, když se počáte. Já se tady nezajímat. Budám ještě od něj naspátek. Předtím se jdu schovat. A to má věž, no. To jsem jak neviděl teda. Schovat tady věž. A... škoda, se začnám projíždět trošku. Jak nebyla vidět právě. Na chvilku nevidí to na teda. Tak jdem. Aspoň nějaký to zdraví naspátek, jak jsem tady vrátil, tady mu kaj, co chceš? Jo, a jdeme. Tady jdem, získat. Gifty, tak. Když se tak zdraví, zase tak blesku získám, kaj, tady, krása. O, půjdem už tady odtud. Yeah, takže se přesuneme pryč tady z tohoto hrozného místa. Tak, asfalt je v této hře Leap of Fate. Hele, to je úplně zajímavé. Také vám to na monitoru. Já si rybu s postavou, tak mi to zhrní. Také vám to tak zhrní? Zvláštní. Tak ta bílá tady ani ne, ale ten asfalt, to udělá jako, že to je nějaký hrubý povrch a to zvláštně jak se s tím hýbu, že jako tak zvláštně zhrní. No, jdeme tady pristotokla, tak a teď bounty, fiu, to bych to pořídil. Tak bounty, budeme základním útokem tedy dropovat manu. Krása. Tak, click to continue. Jdeme dál. Takže jdeme. Jedna lepka, tady má hnedka zutřičá. Tak, se trošku odnesu štít, tady jaké si ty eskapány. Eskapány, trošku odnesu můj štít. Ale... co já vím, tak já musím teď vyřešit hlavně. Tady, jak na to půjdu, tak slepky jdem vyřešit. Slepky jdem vyřešit, jinak, jestli jste si všimli, že ta kola tady ve hře Leap of Fate, oh yeah. Já se jakoby vytvářela, takže se generují náhodně, takže každé to kolo, ať už je to první, druhé, třetí, prostě až po to šesté, tak ta kola se vytvářela náhodně. To kolo vytvářá náhodně právě a to dělá to, že nemohu vědět přesně, kde je ten Guardian, tak se na ním nemohu vydat. A
Přesně, já potřebuji právě porazit Guardiana. A tak, do nic mě tady ještě, kdo se o tady lepku, tak. Je, nějaký ty malé drop, prostě krásno. Aha, myslím, že jak jsem tady vlezl do karty se třemi lepkami tady, takže tady jsem si dostal do jakési slepé uličky trošku. A porazil jsem je, ale bylo to možná trošku těžké. A ta odměna, no vidíte, když je tam pořád natruhla, tak tam je třeba lékarnička, hodně mana drops. To je právě to, to chce pořádnou truhlu, pořádnou odměnu a nějaké ty tři lepky, co s tím, to bez problémů to vyřeším. Nic jiného tam nemůžu dělat, zase velká truhla, ale tady to není ještě extrémně velká, to bývají teprve pořádné truhly ještě jiné teda. Bývají teprve truhly, jestli ty se to září, že jo, jestli to táhne, to bohatství, to bude bohatství, jasně. Máme po těch sepe, cože můžete pořídit, co? Ne, dám pět, teď to nechci pořizovat. Guardian. Jedině bych pořídil nějaké zdraví, takže jsem si utřelí zase kompas trošku ty karty tady. Jo, a já mohu jít tady, už tady je pečeť, za jednu lebečku, říkám pečeť, a pak tady mohu ještě k dárku, no tak jo. Tak jdem. Můžu být taky na lebečka, by tady byla. Jak si dokáží být ty slunky, přátce, je. Tak, což tam ještě na nepřátce střel... Oje. Tak dostávám květle zase do šíř, to jsem nezvládal už rychleji. Tak, ale mám pečeť. Tam se tady říkal, děláme co, že půjdem tady, říkal. Ano, vyřešit pečeť, jdu tady. Tedy, pro měnu, give. A hlavně... Tak, jdem se dostat teďkom tady teprve k giftu, ještě k dalšímu. Jo, tak, to by bylo. A hlavně... Hlavně, když ve Guardiana a pak tady budeme řešit ještě třeba ten obchod, nebo... Když vyřídím toho Guardiana, tak bude... Tak nějak snad tu už jedno celé, takže ono bez toho nic jiného ani nepůjde. Snad tak, takže to chtějí vyřídit. Tak, jsem se trošku pozdržel, nepřítel, a jdeme tedy dále dopřát tady. Tak, tady za Guardianem. Takže Guardian třese, jdeme na něj, tedy. Já mám hlady kolem nějak hodně zdraví, že jo, takže to ničím teda dlouho ten zbytečně. No konečně, tak aspoň zdraví. No, hurá, já potřebuji říkat si zdraví na spátek, že jo, jo. No, a jo, tady to ještě někde projít teda. Tak nic, jdem se podívat ještě po nějakém zdraví, tak shop. A tam bylo zdraví. A tady nic není. Ale tak jdeme pro zdraví aspoň tady. Je zdraví, aspoň. Ale. A jinak. Doplnit zdraví by tady šlo. Nejde. Tak nevadí, tak to budu muset zorat všechno aspoň. Takhle, tak ten mám. Tak, teď to známe. Je, incis. Mohl jsem hledat. By one, to dnes. To je hustota, teda, jsem rád, tak. Počkat. Takže, jdeme na to. Jak jsem to koukal teď zpětně, tak to se mi fakt nepodařilo.
za celou dobu nějak pořádně se dostat do těch jedivých karet. Tak to může být celkem drsné, to může být celkem drsné. Ještě co se mi nepodařilo ani nějak vyřešit, je. Tak, jdeme zase moje přátelé. Já mám právě strach, že se k ním přibližuji, že já se k ním přiblížím, jo. Tam jako jdu a oni z nás střílí, jo, takže jak jsem dostane mukaj nějak na ten dostřel, tak oni střílí, takže to může být i celkem drsné, takže to znamená, že když k ním jdu, tak mám jako nějak seknout. A když jako tam jdu tady napřed a bráním se před jako tím seknutím, tak to je jako možnost, anebo by šlo možná udělat, že by se šel dostat tím šarobokem za ně, kdybych se tam dostal. A oni by na mukaj nemohli. Je, 4 body zdají, říkala mukaj. Šikovná, no, já jsem šikovný, jo. Teď tam bych musel jít pomoct řešit nějak toho šedého Guardiana tady, to může být až úplně brutální, tedy. To je přímý to nesmysl, nebo je ničit. Se jde pak bránit nějak teda, dobrý. To bylo teda úžasný tady. No dobrý, takže dobrý, tak jdeme zničit, ještě tady to doničit. No hura, je. Dva body zdraví pryč, je, a ty konečně jeden, no, musím udělat symbol, dobrý, takže. Takže to může být tady ještě brutální, co? A tady to musím nechce nějak pohybovat, teda. A je tady ta věž. Ježišmarja, ona tam se nám musela vlít, no, dobrý, tak. Takhle drsné to není. A tak nic, tak nic. Je, discharacter is complete. To mě zjistila potěší, discharacter is complete. To je nádhera. To jsem rád. A tak teď znova. Znova. A nic jiného tady už ani dělat nějak nemohu. A jo, takže jdem na věc, takže na věc. Tak. Takže. Symboly. Jeden symbol, druhý symbol. Třetí symbol. Dobrý, tak se zničil, krásně. Jsem zničil, ještě další tady. Já, to tady bude střet. Takže. Půjdem pozbírat tady pečetě takové nějak, které by prostě ještě. Tak fajn, uděláme to tady. Trošku to tady vysklíme, ještě. Tady. Jo, jdem se napříč. Teror mukaj, no tady. Počká. Nic. A to je nějaký ohňostroj. Trošku. Jo, takhle to, tady půjdem teď udělat to, že tady to můžu nechat. Ne, tak přijde se zku zdraví, do tady získat nějaký glyf. Ježišmarj, I'm magic, znamená tady musí být tady ten glyf, ten nezávidím. Jak to nic nedělá, ne, jakože je proměněný v tu formu, tím jako, ni, že je nezranitelný a nemůže nic udělat. Zajímavé. A tak teď. Tady taky nic asi, poslední skill, kouknu teda, co by se tady dalo, když tady získat, a šlo by tady získávat skeleton key, nebo arcane plating, arcane plating, tak to jo, takže to získá nám ukaj teda navíc, hodně zdraví. Takže musíme ještě pokračovat dále, tak to, Mystery Card, tady otevřeme, uvidíme. Tady bude tady úžasného Windy, je, accept, dáme accept a budeme řešit Windy.
Já to už tady jednou byla, tady tohle. Já se mi opakuju hlavně, kdy ty scény pořád nekonečná, že jo. Tak jednou začnu tady s tím nechat na to něco dělat. Nebo, že... Tady byl tyko navíc víc, jo, ale... Jak bylo rozestavení, tak formaci měli tady naprosto podobnou, jak už tady jednou bylo. To bylo tady opakující se trošku. To se trošku opakoval a já jsem získal Arcane Plating. A on ještě by to chtěl tu Zognes. Zognes. Je, countdown, takže to bude získat ještě navíc. Já to musím pozabíjet, dřív než vypočítám limit, no. Tak bude celkem těžké asi, trošku. A tady dopřítel ještě. Je. Yeah. No, tak. A jdeme ještě do ničí nepřátelé. Tak, a to se mi to povedlo to udělat krásně úspěšně. Takže se mi to povedlo, říkal jsem nějaké to zdraví pro Mukai. Tak, tady doplním zdraví tedy. Tak, nějak trošku. A půjdeme dále, a půjdeme dále. Takže půjdeme dále. Tak co, tedy... Kombat. Jdeme řešit kombat. Yeah, boj na sto. Jak tady koukám na ty karty, co tady mají jako k dispozici, ty panděváci. Jak do nich můžou lézt, tak třeba bych z takových... nějakých karet jako nechtěl líst, ale kdyby se mi karty jako některé ty herní, já vím, že někdo třeba hraje jako herní teda jako hry s kartami, že třeba nemyslím jako nějaké ty ježišmarja, jaké to bývají ještě v těch Windowsech, jak bývaly na začátku vždycky nějaké ty karetní hry, tam byly ty nějaké pasiánce nebo třeba různé kasino hry jako jo, takže takové myslím, ale nemyslím teda je, ale prostě vím, že spousta lidí hraje hry jako s kartami, že jo, že tam je možné přesouvat různě ty postavy nebo ty karty na sebe a že na sebe různě účinkují. A pak jsem myslel karty ty skutečně jako ty herní, co by dřív, že byly opravdu v rané formě tedy, jako vytištěné krásné karty, se kterými jsme tedy aspoň, já jsem jich pár měl, ale to hráli kluci, oni měli i Pokémony tedy, ale hráli třeba Magicky, nebo Doom Troopers karty byly tedy a s těmi hráli vždycky právě, že to tam otevřeli a začali hrát teda, tak to se mi jako líbilo. Já vím, že dělají třeba různé zápasy teda, ale ty karty mi se líbí jako po té stránce toho materiálu a stává se mi to hodně teda, že někdy to tak mám, že jak mám svůj tablet, tak na ně mám přívěšky a to jako s těmi různými materiály, já to někdy přáním, že si tam ty různé přívěšky kupuje, protože mi ten materiál třeba někdy trošku chybí, tak já si rád ten materiál třeba nějak dokoupím. A tak to mám třeba... Matea tak... Díče, nebo že Matea potřebuje kontakt nějaký se světem, že jo, ten člověk asi když má jako ten tablet, tak... Tak jako jo, tak používám to třeba, ale ježišmarja, fakt příjemný, že jako nějaký ten křišťák, že jsem si koupil na náramek, že jo, tak to mi přišel zatím nejpříjemnější. No, zkusím nějak přidělat na svůj tablet ještě přívěšek, teda náramek, tam zkusím přidělat, no. A? Nějaké zdraví by bylo? Není zdraví, já, není zdraví. No, ale já mám tablet od Yogi a tak ten materiál, ten je celkem zajímavý řešen jako tím vzorkem, že jo, takže na to si nějak nemusíte nic kupovat, kvůli tomu, že vám to říkám, jakoby, mám, se můj tablet líbí, já vím, no. Já to mám ale ty přívěšky, tak já tím směřuji opravdu k něčemu magickému tady opravdu, ale jdeme tady teď řešit Dragon Jump nebo Reflective Aura, tak co může být lepší, Reflective Aura, že to vrací jak nevím, nebo Dragon Jump. Nebo cesta balet, nevím. Asi, co vyberu.
Tak jo, tak vezmu. Tesla z Blue Lightning vezmu. Tedy. A jdeme zase na věc. Je. Já vím, že to napsaná nějaká úžasná věc, jestli to se bráte. Takže jdem. Tady na nějaké ty nepřátelé. Já to tady mám mít. Vím, že má, ale oni se ty nepřátelé natáhli, jo. Oni jak nedokáží chodit v sobě, že nedokáží chodit jiný v druhém, jakoby. Tak oni tím pádem udělali teda jako dlouhou štangli. Na sezonu začala linu, teda já se na jí konec tam nemohl dostat. Počkej, kdybych to posunul tady dostatečně, no tak takhle to jde, že jo, tak kdybych to tam posunul dostatečně, tak možná bych udělal to, že bych se na ta potřebná místa dostal, možná. A tady nic, tak to uděláme tady, že teď sebereme mana drops. Potřeboval bych se dostat, jak bude tady takhle, tak nějak úplně pryč prostě, nebo vedle nich by to možná šlo, vedle nich by to třeba šlo. Šlo. Možná by to vedle nich šlo. Možná by to šlo vedle nich, moje, to by bylo skvělý. A jdeme shop tady. Tak co, budu nakupovat nějaké lékarničky. A lékarnička je tady, krása, lékarnička. Upgrade, tak co, nemohu provádět upgrade. Ale chtěl by to Tokeness nebo Arcane Plating. Tokeness nebo Arcane Planting, to můžou být tak jediné skilly, které bych tak získal jako vlastnosti pro postavu. Tokeness nebo Arcane Planting. Tak, a to zlo nešlo tam nějak projít nějak. Krása. Že to jsou dva skilly, které mukaj absolutně brutálně dodávají zdraví. Ty to zdraví dodávají brutálně. To bude jeden bod a Arcane Painting dva body, tedy to zdraví, chápete, to je úplně brutální. To by bylo prostě potřeba vždycky, jo, Arcane Painting to bude, jo. To by byla úplně brutální vytuněná, že jo. Ježišmarja. Tak, nejíčíme nepřátelé aspoň. A teď to ještě. Tak, a zase nic, jo, tak ještě vydáme. Krása, dopřítelé. A o tom si fouká. Je, možná musí útočit, aby tady jdeme ještě. Jo, to jsem zda nemohl, tak uděláme tady ničení ještě, je zaštitavý pryč, a komples aspoň jenom se vrát, to co, lékarnička bude, nebude, to je, ta lékarnička bývá nějak až v těch největších trulách, které to jsem zjistil, že to může být tady toho tady jak trošku brutální teda. Takže, guardian, oh yeah. Tak to zdraví, že nemůžu kupovat vlastně, no. To už nemůžu kupovat, tak si tak trošku zdraví. A jdem za Guardianem, za Guardianem. No, a co ještě se nepřátce, oje, tak pojďte, to máte, tak a další, ještě zničím, krása. Tak, jdeme na Guardiana. Doplnil bych mu kaj štít, tedy to bych jí asi trošku doplnil. A zase nic. Jo, on tady znovu musí si odlepka, no. To je zase jako dobrý, tady nemám ještě řešit, tady ty dáma. Je, už tam všechno hotový, ještě se tak dostat dál nějak, prostě nepřát to aspoň. No, to se dopadlo teda fakt skvěle, tak jako to je přesně vidět, že tady ten hard mod teda, že je teda jako fakt hodně hard, tady je napsáno ještě ten hard mod, že to je napsáno tady
s těmi ikonkami. Teď to je všechno na to vybavení, co má hrdinka. Všechny ty vylepšení, která získala za mise, díky mně. To mám vypsané právě. Kde se to přečíst, kde se přečíst ty ráno, to je hezké. Jo, to nepokrčíva, když ty. Jsem rád. Tak. Ježmarja. Dvě lepky. Vidíš, že mu kají štít. Kruger star monster, jo. A teď má dokonce mikinu jako, no. Jak to bylo tam ten, počkat, ten s tou hnědou, jak tam měl, nebo nějakou tu oranžovou, já už mu zničil, ale. No, tak ten s tou hnědou, tady to, no, takhle. Jo, on má taky mikinu, tak proto, to je tak špatně vidět. Má jako malou hlavu, oka má velkou hlavu. Tady, Kruger, no, teda to zase tak nějak extra není, no, teda, jako, dobře. Hlavu, to je má nějakou malou. Je má vyfukovací. To je kapuce. Ale dobrý, nic, tak ničím dál nepřátelé. Jo, já se zničil, je. Je překážkou nepřátelé. A co se znáte, pěkně. Pěkně rozběhli, všude mohli jít do stran, ty jo. Aaaa, můžu se mu konečně štít tam, ale... Ach jo. No a dopět zdravím, co chtěl, co? Tak co, to by bylo dobré, ale kdyby... Muka, jako... Když se to udělat, takže... Kdyby do té doby, jak je v tom bílém poli... Kdyby do té doby nedostala zásah, takže by si to zdraví doplnila, nebo by si ji zase vrátil. To by bylo dobrý. To by bylo dobrý. A to zase tak není, no. No, určitě. Určitě zase tak není. Ale vím, že určitě by to bylo dobrý. A tak co, tak to ty tady získala do zdraví, tak jsem tam pro něj šel, tak to v pohodě. Aha, Earth Guardian. Ještě mám rána, to byla blbý pojem, aspoň pojem přece. Tak nevím, kde se má schovávat, no, dobrý. Ach jo. No, takhle to dopadá, až někdo hodnej, no. Tak nic. Uvidíme, jak to dopadne třeba teď. Ha? To má jako na zádech naschvál, jako nějaký batůžek, nebo co to... To má na těch zádech, jako... A. To má jako nějakou ozdobu nebo co? No, to je jedno. Něco? Já už nic.
vyřešit, už něco s ním vyřešit. Úplně lepky, úplně lepky. Opět lepky. Lepko, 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 lepko má, lepko má. Tak, dobrý. Krasenčený, příšený. Tady jste. Aha, aha. Máme znovu, co to sekat, ne? Půjdem. Zase pryč, tady jsem se karet. Je, tady půjdem upgradeovat, mobility skills. Takže upgradeujem něco. Jestli budeme mít vůbec jenom burst. Trouble. Tak burst. Aspoň by to měli tu dělat, že by to měli tu získávat na stálo nějak ty vlastnosti, no. Mělo by to být udělané nějak tak, tak. Aby se mi ukládala hra. A ne, abych začal akorát to znova. Já už se těším na to, že budu hrát nějakou úplně jinou hru, vidíte. Už se na to moc těším. Se budu hrát teda tak za hru. Tak řekl bych nějakou diablovku asi, možná bych hrál. Nebo diablovku. Izometrovku třeba. Izometrovku, že jo. Já Diablo 3 třeba znám, dvojku jsem hrál tady, to jsem hrál také. Mám své hry teda už, já jsem jim měl koupené ty hry a někam jsem je dál, takže už nevím bohužel kde mám. Asi nové kupovat nechci. Ale jsem se koupil, už je nevím, jo. Sice se víc hry, tak no, tak se přesnu. Takže dáme třeba lepší DPS. Damage per second. Mukaj. Počkej, nejdřív nějak přiblížit, no. A vím, jak vypadá Mukaj, ale jaký červeně horí oči. Zase no, tady do tady toho gejzíru, jako tady galaktického. Tam jako hoří, nebo jako sála. Dobrý, jdeme dál. Jdeme dál. Tak je to levičky teda, jdeme vyřešit. Jo a počkat, tak je, štít, opět štít. Já nevím, teď ti nevřád to jako vydrží zásahu, já vím, že některý dokáží vydržet více. To je jasná věc. Někteří dokáží vydržet více. To no, to je zajisté. Tak, půjdeme. Aspoň udělat to, že to ještě vyřešíme. Zase nepřátel, co bych to nějak řešit. Někteří vydrží více, někteří ne, já. A jo, tak je, on to dokáže být tady, na těch, je to jako nějaké tratoviště krve asi. Aha. A tak jdem. Prýš o tu jdem. Jo, aha. Takže jdeme. Teď udělat tady nějaké nakupování. No, vyzkoušel bych ten glyf, jenomže to zdraví to může být celkem cené. No, zjistil bych nejradši, kde je tedy Guardian. A víte jo, tady mám se, jak je to udělané s těmi turnami, že tady mám dvě lepky, tady jednu a ty tury, ty jsou jedna jak druhá. Takže já si beru tu, která jde snadně získat. To udělám daleko radši.
zase kopiník zase, co má jako obušek. Počkám, ono to možná není, tady ono to není kopiník, ono je to jako nějaký ten s tím obuškem, že? Tím jak si obuškem jako letí a dělá to ten zážeh nějaký teda, tak to je nepříjemné, no. Ta špice, jako to může být nepříjemné, nepříjemné. Vypadá tak, kdyby nesl stromeček a porážel s tím cestu. Trošku jdeme vyřešit. Je, to bude pěkná odměna, jdeme vyřešit. Řádnou odměnu. Řádnou odměnu. Kde máš štít? Je to, ježiš. Tak. A to jsem tady pozabíjel. Hurá. Tak, jdeme ještě. To bylo drsné tady, to si zdravím teď trošku. Jsem tady moc nechtěl teď, aby u ní Luka přicházela. Luka, jak si nás trošku zdraví, jo. A jistě jej. Tak. Tady modré zničíme. Já můžu se střílet tady ty helikoptérky. Dobrý, ještě další. Jasně. Tak, tak budu muset jít, Luka je doplně zdravý. Budu muset jít, Luka je doplně zdravý. A... Jo, doplně ho. Tady doplníme. Tady. Krása. Já, jsme krásně pozbíral všechno. Jo. Tak jdeme dále, mysterika. Ještě další mysterika. Tak šop, šop. Přijel má na tady, tak má nevím, že jsem nekoupil. Tak to možná brzání, no, tak teď tady... Dvě lavičky, žádná cesta dál není, takže dvě lavičky. Ty byly tak nějak ta vytoužená cesta. Si vyprávím, jak ty nepřátelé jdou za Luka a já se na ní vždycky počkám. Vyřídím je. No, že jako oni jdou za ní. Já počkám, až přiběhnu, ty plácnu, půjdeš to. Že Adamka. No. Very good food. Já nepoužívám nějaké bomby asi. Můžete se vždycky utočit, co je? Ježišmarja. No, konečně, takhle to bylo to brutální, tady to celé tady tak nějak, co je? Moc jak jsi takový brutální. A jdeme. Chce získat zdraví. Zdravíčko. A co? Tak uvidíme, co je můj úžasného Mystery Man, nebo Faster. Ne, ne, Mystery Man, trošku srali zase. Třeba to pomůže přihazování těch karet, bojové, no, ten jste. Už je tak Mystery kartu, teda bojovou kartu přehodím na Mystery kartu, tak vezmu tuhle a přehodím ji na Mystery kartu. Teďka tam brzo. A získal jsem tady Guardian, odhalení Guardiana, a to už máte odhaleného. Takže to je v pohodě. Tak jdeme na Guardiana, No. Tak, ještě se vypadá nic s tím přece, krása. Tak, a jdeme to tady dodělat, tak já, Vítej se to dodělat, Nemáš se přibýt. Je. Ale tak tady, no tak, dostal právě za všechno teda, takže to už si konečně nechci udělat. Rychle, už nešlo, rychle, no.
Tak dobrý, takže to ještě nevím. A ty to už odkryté. Ještě tak se podívám na normál, jak to vypadá tak. Žádné mise, žádná. Já to rychle tady proběhnout. Místo HT nám týko normál, tak uvidíme, co tady týko dopadne. A na normál. To mi jasné, že to bude tady úplně nějaký na který. Takže půjde na věc. Normál, normál. To je tady úplně jednoduchý, jo, jako proti tomu hard modu. Je tohleto, mi tady přijde normál naprosto jednoduchý, jo, ten hard mod. Tady prostě o to, že to může být celkem brutální, fakt, jo. Taky těžký, jo. Tady je takový sekání člověk všeho možného. To je právě ta brutalita. Tak. Navíc to je v tomhle krásně vyznat, tak já nevím, čím to může být, ale ten rozdíl jako mi přijde, že tady nějaký prostě musí být, jako. Jo, co bych vzal? Taktik. Fiu, nevím, fiu. Ano, jdeme tady, ta gardina. To jenom tady řídím. Jo, oni jako ty přátelé okolo mě, tak asi si udělám právě to, že informace si uspůsobím podle sebe. A udělám to, že si zvuknu do jednoho místa, aby nebyly okolo sebe, ale do skupinky teda. A jak jsou jako v té skupince, tak tam si s ním potom už se do poradím. Že nedělají jako tu neplechu právě, že se jako pohybují vše možně, že mám všechny na jednom místě a dokážu se tak vyznat, jako by krásně. V tom jejich ničení. Tady létavce, jakéhosi operence tronového. Tron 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 tron. Tak, jdeme do další karty, jdeme do další karty, jdeme do další karty. Tady musím nějaký zdělat. Ty tady teda vyřeším. Ty lightning dáme. Mám víc, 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 víc postavy. Tak to bude o to brutálnější aspoň. A tak budeme teď udělat tady to, že takhle budeme nějak vyřešit se s tím přátel. Je. Tak se zastavil, že to chtěl střílet, dobrý, tak se zničil. Je a jdeme to tady ještě. Dále. Oh yeah. Teď jsem ukradl štít. Jsem ani nechtěl. Jsem ani nechtěl. Dobrý. Takže zatím to všechno ne. Tak. A teď kde bych mohl být Guardian teda. To odkryl. Vůbec nevím, kde bych být, vůbec nevím, kde bych mohl být, kde bych mohl být. Tak, A je lékarníček, opět, ale zase lékarníček, jak na to, že všechno v pohodě, tak. To jsou tady na této základní obtížnosti na normálnou miloval právě. Že to se mi hrozně moc líbilo, tak jsem si užíval vždycky tady tuhle tu hru. Já jsem si užíval tady tuhle tu hru, to je brutální, že jsem si vždycky tak užíval. Jsem tak zničil přátelé. Užíval jsem si hezky zážitek ze hry, prostě různé pocity a všechno možné. A pak ten hard mode, bože, kde zase ty vyřešit, něco řešit, co teď zase Guardiani a další, prostě pořád něco. Tak,
mezi Ježíši, to je asi takový jednoduchý zajitost. Sleep of Fate. Jdeme pryč už. Jdeme pryč už. A tady je vančetky. Jo, vančetky, no počkej, to je tady. To jsem si dal trošku pozor. Počkej, bude to někdo sesílat, než to je. To je nesesílat, teda. Takže další dávka. A jdem. Ještě ničí, No. Tak, pojď si v ráno. Ráno tady máš ráno. A jdeme. Teď. Gift, nebo mystery kartu, počkej, mám klíč, co já půjdu tu mystery kartu, gift. No. To nějak dálek nerozdělám, že jo? No. Tak ještě tady bude teďka vyřešit. Je, počkej, to nechci sbírat. Ne, s tou budeme kříže, já vím, no, ale tady se mi... Ne, to nechci sbírat, tady. No i když. Tak to je dobrý. Zatím jsem tady tu postavu nějak moc nepolepšoval za celou dobu, spíš. Když to bylo celé takové, jak si nějaký úplně zkoupené, jdeme tady na Guardiana. Jo, a teď ten zelený Guardian. To je jako okolo. Nějaká váška, to je zákup. Jakási křídla z Penty, jako smašlý. To má být nějaký speciální klíč, jako bych klík jaké bráně. Takže půjdu ještě dál. Ale jenom to, že když je to potom na ten hard mod, tak nevím, jestli tam bylo. Ale aspoň jsem tedy myslel, že tedy tak nějak se mi tam stalo, že ti nepřátelé právě, že se drží tu formaci podle sebe. A že teda se nechtějí jako nějak zhlukovat tak, jak chce hráč, že až tam chodí právě, jak je to naprogramované a jeden z nich udělá celá ta skupinka tam na ten hard mod, no ale jinak by to tam mělo být dobrý, no. Tak, jsme vidíte aspoň. Tak, to je tady tyko všechno. Jaká nička v kruhu tady zůstala. Ale já tady nic jeho nepotřebuji. Takže jdeme tady. Tak, teď vezmu Manarany. Takže teda třetí srekanet. Třetí kolo. Tak. To už muselo být, no, tak jdeme ještě pokračujem. Tak, to je obličej. Shield Spirit. Uděláme skupinky z nepřátel, už je skvěl, začali jsme nějak střílet teďko. Dobrý. Tak uvidíme. A oni to ještě ubralo nakonec, dobrý. No, mohlo by to být lepší. Je, takže sacrifice. To tady nebude nějak nic ubírat. Ok. Ale... Jdeme se podívat, jak by tady mohlo být teďko dál. The Forever Slipery. Ano, tak to vůbec ok, nevadí, to právě je bez problémů jezdit. Tedy po této podlaze, protože šlavě to je tak pojď ani nejezdí, to se najdí v záši a vůbec si to nějak nevadí. Tady to vůbec nějak nevadí, když záší se na nějaký podlahami. Tak. Ještě to je vyřešit. Je.
asi. Takže to bylo dobrý. A ještě jdem dále, Tak to začali teda pěkně, nebo se ještě střílet. To nebylo moc dobré, to zajisté. Takže to jste vidět normální mod. Já jsem tady udělal už toho více než dost, ten normální mod jsem se dohrál. Ale víc jsem tady to týkon už udělat nemohl. To už více nešlo, to by jste udělat, no. To s tím více už udělat nešlo. Takže já prostě hodím na chvilku. S tím hodím options. A tady music navíc. Na chvilku. To jsem toho neslyšel, tady tu hudbu. Takže jdeme na chvilku poslouchat. No zase oblíbená hudba tedy, tak jako to tak nějak chodí, to už to lepší asi nebude. Lepší už to nějak být, nemůže. Au. Jo, protože tady je hard mod, a? No, tak může být, to může začít být trošku hektické, tedy jako s tím hard modem teda. Takže uvidíme, ne. Ještě to, a to je količka možná, tak jasné. Já si zamořený vzduch. Jdem, zbírat ještě. No víc, já mu kajím dneska začát přistratě a moc zdraví. To vůbec není normální. No, tak je to těžší, že jo. Ale já jsem si myslel, že budu ten normální mod procházet, že mu ukáží černé karty. Mystery. Vidíme, jak to vypadne tady, jak to mystery. Dobrý, mám tady nějaký upgrade. Tak uvidíme teďko, tady teďko. Ty má na pomoci si kluv Krugera, jo. Ještě dobrát rychle, to ještě nevčítám. Tak, si kluv fyzikou vyčím. Ještě dorazím. Nice. Tak nějaké to lepší nic jedu, se to pomůže. Třeba se mu tady pohřebilo se vás jízdo nějaké pěkné. Fear. A teď na ten fear, to je za málo, to tam dál. A já nemám pečeť. Tak počkej, kde by mohla být pečeť? Tady? Nebude tady muzika.
Ne, říkám. Tak se nemyslit, jo, tady v této videu je tady, tady je opravdu spousta ještě různých dalších jakýchsich podělávků, které hrát tady, a hra zamuka, jo, tak budu tady ještě tři tady. A ty se ukážeme jiný příště. Já se jdu podívat po pečeti jenom. Jestli tady bude pečet, tak to si zkoušet. Třeba tady bude, třeba jo. Takže uvidíme, jestli bude pečet, nebo v té další kartě. Jestli bude tady, ale tady to je nějaký upgrade. Ale, tak to je to. Tady můžu jí zlepšovat. Gádě, já to už mám odhalil, to bude tady. Ale tady by mohla být pečet. Takže tak zkusím ještě ty karty, jestli bude tady. Pečeť. Tak. Jako, sice to není jak zvlášť extra silné kouzlo, ale no, aspoň patří k těm použitelným. A to, že Mukaj má na tom Shadowboku právě ten malicí uspěry, že já tady pečeť, že tím jako vystřeluje ten jako projektil, tedy když proběhne ten Shadowbox, tak že myslí na to, jak dopadne tak ten projektil. Já jsem chtěl, no, se podívat po nějakém glyfu, jestli bude nějaký úžasný. Tak to chci vyzkoušet. Ale co to? Nějaký výzkum, co se zajte? Teda... No, myslím, že ho vezme. Nějaký emic, rušička nějaká to má být, nebo vysílač. Nevím vůbec, co dělat na tady celý ten nějaký glyf, který absolutně vůbec nevím, k čemu by mohl nějak být. To bohužel nevím, to bohužel nevím, ale teda přijímajte. Tak uvidíme, jak se bude týkat tady těch dalších kartách. Takže zelené karty tedy, tak půjdeme na bez, myslím, že bych tu mohl chvíli prou zase, co myslíte lidi, chcete někdo pro abych nechal hrubu nebo jako. Já nevím. Ještě nepoličí, přátce, a to je tady. No, tady, ten. Já se zničený. Krásně zničený. A jdeme teď řešit mystery. Já tu hlubu tady ještě nechám na chvilku. Dobre, tu upravit trošku. Je vypnu. Jdeme tady zvyklad hrát bez hudby. Zase. Na chvilku. No je. Upgrady, bude asi, uvidíme. Nemáš prosik, no jo, tak to navýším. A jdeme na Guardiana teda hnedka. Čistnu chci vyřešit, tak. No, Mukaj mohla utéct dál, nebo tam tady je, to byla zase doba. Tak, a tady má být Guardian, Guardian. Takže uvidíme, jak to teďko dopadne tady. Jak to tady dopadne. No a počkám. Já mám jistě pošli skoro z ty bedy, co je třeba tady. Ale prostě. Už mám místa, tady mám teďko. Tak, co bude?
Ježišmarja, to je tady brutálně zamořené, o, tak počkej. Tady, já vole, počkej, oni se možná nějak nehýbou, jako se můžou hýbat, když to pustím. No jak to bylo, no a teď už teda nemám žádné, že jo, takže. Musím tady to hledat, tady nějak dorazit. Tady ještě půjdem. Jdeme tady ještě. Tady zdraví se bude. A co? Je challenge, tak to bych možná mohl doplnit zdraví úplně trošku. To je tak zvláštní, jak je to hard, že to je tak stuha jako. Takže challenge udělat, protože chci získat. Zdraví navíc a tady proto je potřeba last man standing, který musí zůstat poslední právě, jo, to je tady ten, už uvidím last man, tak ještě jednoho zničíme, tak a tady posledního, jasně, v pohodě a tady odměna, tak, krása. Tak, ještě zkusíme shop, co tady bude úplně. A desný runc koupím ze srany, vidíme co to bude. Tak, teď tě použije. Aha, to jako tady jako odhalí, ono to přidalo ještě druhu navíc. Jo, tady to přidalo druhu. Ta odměna za jedinou labečku. Jo, ale ono to přidalo tu odměnu, že ta karta se stala zlatou, že to jako ještě silnější, tak to. Že ještě silnější to odměna, oje, druhý nemám. Dostala mu kej tedy pořádnou odměnu, to vidím, ale tak ještě to řetru. Tak, jsme si ji renovat teďka, udělat to, že půjdem. Tak, a mohli bychom jít tady teďka. Tak, jí tady do těch další karet, takže půjdem do Betléma, jdeme. Prišotuď, jo a to. Tak to třeba, jdeme tady sbírat, nebo co budeme dělat, boomshadu, nebo buy, co to, a ne, mohlo po těch supplement nějaké, léčivé metody zase učím, okay. Tak, já tady mohu jít teď do červených karet, to je. Tak to jsem rád, takže můžeme začít. To jsem rád. Ajejeje. Tak, trošku. Nárazové, ano. Zahraši dále upgrade. Je, vytanout. Ona zrovna už to upgrade. Tak nic. Tak co. Koukli jenom tady na... Sacrifice. To tady toho tak získá. To oni by se zase chtěli obržovat. No počkat, budeme. Tady udělat ty dalevečky dovyřešit. Spustit projektu, zase, to pět, už zase čívá projektu, že jo. Jasná to věc, los projektu, los tady opět, a navíc nezničitelní, přátelé, takřka nezničitelní teda opravdu, těžší teda. Tak. A jdeme učit ještě, a tak, a jdem to mám ještě, tak, jasně. No.
Tak to jsem to tady toho dotáhl teda. Když Maria Gif, to říká, no, tak zdraví, ne, bude. No, to je zase málo, jo. Fakt, tak málo je. Tak ještě nějaký zdraví. Ať tu parádě lítá. Když Maria. Já nevím, k čemu to má jako být, pane. Jo, tak to, tak tady bude možná něco. Řešení dál, ale nepočkejte, co bude teď. Tobě. Obchod, ale sacrifice obchod. Tak to se mi sem tedy tak nějak moc nechce. To je, jak jsou tady střelepky. Co bude si jste tady? Uvidíme. Jak to dopadne. Tak a co? Kde? Kde je ta druhá? Jo, tak já nevím. Tak. Musím jít tady na ty celevky. Ježišmarja. Kutlu v Etio jsou... Jo, takhle. Tak jo, tak dáme, že... Kutlu sní tvou ruši, tak jo, tak to jdeme zkoušet. Uvidíme, kde bude někde nějaké kutlu. Yeah. On je tady těch, protože přátel tolik, ne? No. A teď mám jít do dalšího teda. Dobrý. A tak to může být second wrestling, ale těch nepřátel. Tady jak si dokáže být tady tolik, tak může být tady hodně brutální, oh yeah. Ježišmarja, ona neprošla zase tady skrz to vymezení té mapy ze strany. Jo, já tyko nemůžu úplně vzkříšit na u nějakého extra bonusu. Doufám, že mám nějakou náhradní duši. Ale jo, tak bez duše se když tak nějak obejdu, ale to myslím kutlu, to měla být ta nějaká chobotnice, pane bože, já jsem to chtěl udělat a nějaký speciální level a tak lidi, tak to... Tak to mě mrzí, že si to nemůžeme prostě nějak více užít a asi nějaké požírání duší z kutlu tady. Škoda, že nic více tady tyko nějak nešlo. Já nic nějak nepocituji, jako snězenou duši, rozhodně a... Tak půjdeme zase dál asi. Ještě vyzkouším, ježme, já bych chtěl úplně, ještě nějak vyřešit kutlu prostě, bych to chtěl vyřešit, co? Ne, no, tak nic, no. Tak nic, tak když to jede, tak to jede, no. Je to. Tak uvidíme, poštěstí se třeba příště. Elektronická to byla trošku použít, že jsme to proklouzla okay. Ne, tak já nevím, jak to tam dá, no. Vlastně mi to nepomohlo, prostě ty obvody to nedovolili, no. Ale jo, když teďko můžu říct glyf. No je, uvidíme, jaký tady teďko bude, úžasný. Když bude zase tenhle Venomus, nějaký Venomus Poison, Psychic Venom, no, já se pamatuju. Takže musím jít teda za Gardiné. Co jsou zase tady to extrém, chlep bože. Ne, to už je úplně jasný, jak to zase budu vlitávat, že tam bude zase nějaký bůh.
Hej, jo, tak jdeme tady, tady, tak. Vypásti ty čurák. Ještě když je další věci, tak tady vypásti psychy, vyrovete. Ještě jim tam dáme otráví, tak. Přátelům. A já taky tak pomoci začal zjišťovat, že takhle když ztratím moc zdraví, to jako zatím se jako žádný nestratil, teda, tak jak to, takže já musím říct, že ty glyf, teda jako vysové glyf, kdyby si pojedl získat nějaký, tak tím myslím tedy, že se ty šance hodně rapidně tedy stupňují jako. Co se týče té postavy teda, takže glyfem teda to dokážu udělat jako opravdu hodně, no, že ten glyf to chce. Tím se ty šance hodně zvyšují a procházejí co toho nějak dál. Máme fast start, to je rychlejší učení, když to film. Zase nějaký benzín, máme smary benzín, nevím. Jdeme tedy dál. Tak, cože? Oh yes, to je úžasné kolo, pane bože. Vyzkouším. Takže nic nepřátel, co to jde? A, větší damač, to byl promukuje teď, tak. Oje, někdo přišel. Takže bysme šli na věc. Jdeme na věc. Tak. No. Tak dva lepky, celé počkat, to nebudu dávat. Tak. Bohužel nemám nic lepšího. Jenom nějaký psychik venom, jako glyf. Tak, glyf lepší nemám. Tak, ale teď ten symbol jako, asi to má být had, možná. Nebo nějaký panter jsem myslel, že to je. Mohlo by to být něco mezi tím jako, vypadá to asi jako nějaká jedovatá lasice teda. Možná jak nějaká ježura jedovatá trošku, mohlo být. Tak. Něco takového to. Ten glyf, který něco takového představuje tedy, tak ano. Asi ano. A tak. Jo, a já půjdu tady vyřešit teďkon to, že vyřeším teda. Ano. Nic, tak nebudu jako nic řešit, tak. Jo a ještě budu tedy hodně povídat, jakoby o jedné grafice hry, o všem možném ze hry, co se mi líbí, vždycky vás na to upozorním, abyste to věděli, takže doufám, že to budu moct tedy tak přímě ladit tedy, snad to nikoho nějak zvlášť moc nevím co, teda, jestli vás to něco vyvádět z míry. Asi si myslím, že by nemělo. Dneska jsem byl ve městě teda. Dneska jsem byl ve městě a mám nakoupeno teda, koupil jsem nějaké jídlo a nevím, jsem si koupil dneska KitKat teda. Jako fakt prostě KitKat, jo. A tu Chunk bílou, teda, jo, a wow, spadá se jde kopiník,
kopeník pro nás tuduje. Je to on, ukažme si na něj. No, tak to byla dobrá. Já jsem přišel na to, že naprosto vynikající. Trošku zpomalení, zdráme, šarovoukam honem. Toto zpomalení bylo ten nemilé, ano. Ale, že mi teda hodně pomáhá, fakt jako dost, na sklenice vody. Když si dám třeba vodu, tak mi pomůže, naprosto dokonalé. To naprosto miluji. Toto mám tedy velice rád, tedy. Vodu. Jo a počkat, co na to zabírám, tak potřebuji ničit bosse, teda Guardiana, tak. Pojď Guardian, nebudem. Budem tady. Pojď. A já musím teleportovat, tak. Vždycky teleportuje, jo, tak se pokud by vyjde. Hezky, ano. A on tady dělá jako ty sferičky právě, víte, takže ty sferičky. Zajímavé, já se na ně vrátil. Ty sferičky jako jak se teleportuje tedy, ano. Zvláštní. Ale není to neškodný boss, jenom možná tak jako teďkom tak trošku pobírám, tak může vypadat, že mě jako problém nedělá, jo, tak jako on to asi v základu by to jako mohl být problém, jo, jako pro někoho dojde na tu hru třeba na hard, to může být těžké. Ano, to může být pro každého různé. To rozhodně. Tak, jdeme tady teď pozdraví. Dozajista, pozdraví. Tak, a jednu lékárničku tady nechám, asi. Ale mám blesky hlavně, blesky. Tak to znamená, že tedy, abych tady tuhletu hru tak nějak lépe dohrál, tak zkusím tedy, když budu pořizovat jako schopnosti asi, tak rozhodně toukne se na zdraví schopnosti, získávat zdraví a já jsem přišel na to, že získávat i ten shadowwalk a glyfy, to se může hodně hodit, takže za samozřejmě ty některé kart upgrady přidávají bonusy právě Tactician přidává do těch, co používají modré blesky, tak tam přidává políčko, myslím. A pak další dělají silnější, ale já bych to asi viděl na to přidávání těch políček, tedy do zdraví a i do těch glyfů a shadowwalků, jako do těch skillů na modré blesky tedy. No a modrých blesků, asi ano, to bude možná nejlepší. To vidím asi jako nejlepší řešení, protože když se mu dokáže tím shadowwalkem tedy celkem dobře pohybovat, tak myslím, že pro ten boj, kdy to potřebuje, stačí se na tedy dostatek to vybavení, no to jak dopadne, no tak to je takový další plán, který tady zatím mám. Já dám tady ten skill, to chci vyzkoušet, tak. No a vzhledem k tomu, že mám uchat teďko plno zdraví, že už tady, počkej, tady mohu nakupovat třeba blesky, by tady si nakupovat. Ne, zdraví, ale počkej, to jsem tady už koukal, no, tak. Tak to je takový plán tady na build, který mám na hard. Nevím, co by plánoval někdo jiný teda. Asi by to tak možná bylo takhle ohledně rozložení těch bodů. Ještě bych přidával do damage, tedy do damage jako do něčeho. Ale tam myslím už vedlejší, já nevím, to hodně zvládne ten hráč opravdu jako tím, že jednoduše řečeno jako vybaví tu postavu na shadowwalk trošku, víc shadowwalk by to chtěl lepšovat, ale. Zakončil tedy a jo to, takže nás tady teďkon čeká. První lobička, červené karty, třetí kolo tedy. Červené, červené a červené kolo.
Tak, první věc, okamžitě ztráta štítu, dozajista, krása, fakt, skvělý. Ale... Oh no. Já, už nějaké to zdraví, fajn, takže přejmeme kolo. Kolo, kde se tady jde setkat, opravdu, bez problému, se spoustou příšer, které mají více zdraví. A dokonce střílí projekty, který se nemohou nabažit a pořád si střílí samé projekty, nějaké tedy. Tak jdem řešit upgrade nebo challenge, tak ano, countdown, takže rychle pozemění nepřátelé a tím získá tedy poličku zdraví. Tak, ještě rychle pozabím, teď ještě tady udělám další zabití nepřátel, rychle. A tady ještě mágy. Tak, zabiju teďko rychle a získám tím teďko tedy políčko zdraví. Akorát, že to bylo pro mě tak hektické, že jsem toho zdraví daleko více postrácel, ale vidíte, získal jsem už nějaké zdraví tady jako doplnění. Že mu Kate to zdraví nezískává, takže dostane jako to zdraví, že si ho pouze získá pouze políčko, to ne, to ona získává i zdraví. Takže to je dobře. To je velice dobře a teď nás čeká nějaké lepšování. To by bylo nejlepší Togness nebo ten Arcane Planting, to bych lepšoval. Jo, a já pokud tím tak, takhle tím, že vylepšuji, tedy, že vím, že tady bude nějaké to další vylepšování, tak já bych mohl, vždycky kdybych se chtěl dostat tedy k tomu, k té určité věci damage per second třeba, tak bych vybral tady tu stranu, takže bych se k tomu damage per second dostal, a kdybych se chtěl dostat, tady bych to pak dál rozděloval, že bych dal i první, kdybych se chtěl dostat tady k těm, Superchart nebo Alpha PCU, Phoenix tady až někde úplně vzadu. Takže tady tyhle ty vylepšení, těm bych se tak dostal, akorát že já tady potřebuji vědět, kde je Nothing to Lose, to bude myslím ty pasivní skly, a akorát tam si jako nemohu dostat, takže je to vylepšovat, ne, budu nějak asi. Fuel bych mohl získat nebo nějaký kalibr, no že by ty glyfy dělali větší damage, jo, to by mohlo být dobrý, jo. A navíc to nestojí za stolik, tak já to použiji, vylepšíme tedy glyfy, budou teď tedy mnohem silnější. Ale... Jdeme teď tedy... Já bych potřeboval být Guardiana, jdeme být Guardiana, takže kde je Guardian tedy? Ano, tady vidím, takže jdem. A tady zase opět kutlu, kde ty jsou. A tady tohle to... To bude zase to kolo zvláštní, jak já jsem tady naposledy skončil, takže jdeme si ho tady teďko dát znova. A to je velice dobře, já už tady to kolo trošku znám, takže vím, o co tady jako má jít. Takže jdeme na to. Tak, bossy vyřídíme. Je, krása. Ano, a teď mu tady dáme třeba nějaký dojistce vaši symbol. A tohleto kolo, to může být opravdu hodně rozsáhlé a hlavně je potřeba tady to kolo si dávat pozor na ta ohraničení, která vychází z okraje levelu, která tady nejdou přeletět levitací. Oni by měli jít přeskočit Shadowwalkem, akorát že levitací ne. Shadowwalkem to ne, levitací prostě nejde pochodit proti ním. A ještě modrého mága vyřídím, tak ten už je celkem bez problému. Hele, my si doplnili zase ty pro to naší kolo ty schopnosti Mukai. No dobrý. Tak. Já nechci, no a ne, já jsem nechtěl jít, ale já vím, tak dobrý. Takže jdeme. No, nic no, tak tady už toho moc nemůžu takovou udělat. Jsem tady zase tak nějak zakončil, jak jsem nechtěl. A přitom já bych ještě
chtěl jít hrát, akorát, že to kutlu, to jsem ještě nepořádně nikdy dokončit. Já jako to kutlu chci dokončit, akorát, že se to prostě jako nepovedlo. Uvidíme, jestli to půjde příště. Teďko si sami rozloučím lidi. A pro teďko si to je všechno, takže já rád, že se sám loučím a mukaj. Takže když tak streamujte. Pokud se tady to video líbilo, tak ohnete. Jestli se to líbilo, tak ohnete. Dejte tady u mého videa komentář, like nebo odběr, když tak. Stejte se odběratele mými, mě Razer, mého kanálu. Řeknu více, se zabývám temnotou, nevím, jestli půjdu tykon, jestli tím, než se bude, jak se bude video ukládat, tak než se uloží, tak možná půjdu skládat nějakou další skladbu, no, to asi jo, zase k mému albu Černé symboly, to jde metapsychiky, takže co bych asi složil. Možná něco dalšího. Ještě do toho alba nějaké skladby zkusím přidat, tedy není to úplně všechno. Takže pro teďko to tady teďko může být všechno už. Ohledně tohoto videa tedy, to rozhodně, takže se lidi, když tak tedy mějte. Já rád, že jste sami ty loučím, já rád, že nám ukáže, tak se mějte, ahoj. Teda jak tady koukám na tady ty ještě další postavy, co bych tady mohl všechno udělat. Tady ten kruh, ten vypadá úplně luxusně, teda ten vypadá fakt krásně. Story tady nějaký. Ale story, já říkám, nebudu koukat na story, jdu se podívat ještě na Big Mo. Big Mo. Tady vypadá jenom otevřené, zatím nic, jakoby nejvíc jsem dělal právě Mukai, jako tenhle ten... Jak se tomu říká, no, prostě charakter a tady mám Rasimova. Teda, nevím, jestli se vrhnu někdy ještě na tady ty charaktery, že bych je otevřel všechny, že bych to prošel za všechny body, ale možná to tak u těch mých her, které jsem zatím hrál, tak možná tu udělám u charakteru, že vždycky vyberu nějaký build a ten charakter projedu, tak to možná jo. A tady u těch, nevím, možná někdy v budoucnu. Takže lidi, když tak se mějte tedy. Ahoj, čau. Možná svádí trošku k tomu, že bych potom třeba si Stem Shock 2, že bych ho procházel třeba i za... Já jsem ho právě procházel za... To byl... Hacker, za hackera jsem to procházel, to jsem tak zaměřil. Ale na všechno možné jsem ho zaměřil teda, jo. Jako ten fuzní kanon, ten byl naprosto luxusní teda, jo. Takže hacker s fuzním kanonem. Tak to je jako solidní, jo. Tak možná u toho System Shock 2 jako jediné... Učil bych to nějak... Vystaveně viděl nějaké to vylepšování, co bych tam ještě třeba vylepšoval, teda ne, co bych vylepšoval, ale co bych to tam pojel jako za build. Tak, za psionika, tedy čistě za psionika a ne za toho technika. Ať už s jakýmkoliv zbraněmi, tak prostě by to byl čistě psionik tedy, takže možná někdy v budoucnu. Ale tak, každopádně já tady ty své hry mám, zatím jsem žádné nové nekupoval, takže ono to tak nějak vyjde třeba. Že možná někdy něco takového bude, ale tak lidi, mějte se tady, čau. Shadow Glyph. Asi budu natáčet nějaký čas hru Torchlight 2 a budu natáčet, budu vylepšovat to Embermaga, jak jsem tam měl tedy. Takže se budu zabývat Embrou a magií. Jo a... Je ten hrdně autoven, že ano, takže karoserie a písky, no dobrý, takže lidi, čau, mějte se, čau.